Už více než rok působí v Malé Morávce školička základů umělecké práce. Děti se z výsledky své práce pochlubily na výstavě v zasedací místnosti obecního úřadu ve Starém Městě. Počátky školičky byly, jak už to bývá, velmi nenápadné. Zvědavé děti se chodí dívat do galerie, jak tvoří výtvarnice Helena Vaculíková. Já jsem jim řekla, tak tady je dláto, zkus to. Zkusili, z 15 zbyli 4, potom přišel jeden další, potom se to začalo nabalovat, tak jsme udělali betlém. No, to byla jedna ročníková práce, a nyní ročníková práce je tam ten Kristus a jmenuje se to I za tebe. Název vymyslel tady Ondřej. Pracovali na něm všichni děti. Kobru. Já jsem řezal kačenku, psa. Tak řežeme každý den. Když se mi chce. To je často? No, skoro každý den. Já jsem řezal tohle, tohle a tohle. A já jsem řezal toto. Ve školičce dostávají děti prostor na vlastní myšlení. Helena Vaculíková je nepodceňuje a vnímá je jako jednotlivé osobnosti. Při práci s dětma je především potřeba dát důraz na něco, co by lidi vůbec nečekali. Totiž na to, že to jsou ne děti, ale lidé. To znamená, musí se s nimi zacházet důstojně, i když občas mě dovedou až do stádiu řevu tlupy hyen, ale je to jenom proto, aby se vzájemně třeba nepropíchly tamhle těmi předměty, dláta, že? No, tak strach je, obava je, ale tatínek mu věří a já taky a ještě se nepořizal. No, já chodím každý den, dokud nedostanu od mamky zaracha. Koně. Žirafy. A ještě různé jmenovky. Já? Tak já jsem to dělala asi měsíc. No, tak já jsem tady měsíc a řezala jsem králíka, myš a kometu vánoční. Děti jsou výtvarnou činností nadšené. Mají plno plánů do budoucnosti. Chystáme na přání pana faráře překvapení pro obec, protože nás čeká křížová cesta. A já říkám, pane bože, dej, ať na ní seženeme dost dřeva. Většina žáků školičky je z Malé Morávky, ale dojíždějí sem i děti z Bruntálu a o víkendech ji navštěvují také děti místních chalupářů. Ladislav Olejníček, televize Polar, Staré Město.